budeme pokračovat bodem 77, což je návrh poslanců Zdeňka Ondráčka, Hany Aulické Jírovcové, Markéty Wernerové, Kristýny Zelienkové a dalších na vydání zákona, kterým se mění zákon číslo 120 z roku 2001 sbírky o soudních exekutorech a exekuční činnosti neboli exekuční řád ve znění pozdějších předpisů, tisk 238 v prvém čtení. Stanovisko vlády vám bylo doručeno jako tisk 238/1 a prosím, aby za navrhovatele tento návrh uvedl pan poslanec Zdeněk Ondráček. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji, pane předsedo. Vážení členové vlády, kolegyně, kolegové, než se dostanu k představení tohoto pozměňovacího návrhu exekučního řádu, tak mi dovolte, abych poděkoval vám všem, kteří jste v úterý hlasovali pro zařazení tohoto bodu na dnešní jednání, a pro vás, kteří jste tak nehlasovali, tak věřím, že až se seznámíte s touto jednoduchou novelou, že tak učiníte při následném hlasování a podpoříte tento pozměňovací návrh. Nejde o žádné politikum, je to věcná otázka, která má narovnat, řekněme, určitý nesoulad mezi povinností, vyživovací povinností, která dneska je do 26 let v případě, že se mladý člověk připravuje na své budoucí povolání a na možnost pozastavit řidičské oprávnění. Takže ta podstata je poměrně jednoduchá. Současný exekuční řád v paragrafu 71a říká, že exekuční příkaz k pozastavení řidičského oprávnění povinného, to je ten, kdo neplatí výživné, může exekutor vydat pouze tehdy, jestliže je v exekuci vymáhán nedoplatek výživného na nezletilé dítě. No a pokud vycházíme z občanského zákoníku, je to osoba do 18 let věku. A jak předpokládám, všichni víme, i po 18. roku věku jsou naše děti, kteří už jsou potom zletilé, stále studenty, třeba ještě i střední školy, následně třeba vyšší odborné školy nebo vysoké školy. A pokud studují denní formu studia, platí po povinného, to znamená toho, kdo má platit výživné, jeho povinnost přispívat na výživu tohoto svého dítěte. Podstatou tedy je, že tento paragraf 71a rozšíříme dovětkem nebo pokračování větvy, kdy za nezletilé dítě doplníme anebo na zletilé dítě do 26 let věku, které se soustavně připravuje studiem, na své budoucí povolání. Není to, předpokládám, nic složitého. Mohlo by to ulehčit život řadě mladých lidí, kteří v 18 letech rozhodují se o své další budoucí kariéře, a pokud už žijí v manželství, které bylo rozvedeno, a podle statistik víme, že to je každé druhé manželství u nás, které se rozvádí, je takových dětí hodně. Můžeme se zamyslet nad tím, jak tento institut, který už v exekučním řádu máme, je využíván a zda má vůbec nějakou efektivitu. V době, kdy jsme připravovali tento pozměňovací návrh, jsme se dotazovali, já chci říct, že už to je před více než 20 měsícema, bude to za chvíli 2 roky, co to tady leží zaparkovaný, tak v té době, když jsme se ptali na efektivitu tohoto institutu pozastavování řidičského oprávnění, tak exekutorská komora nám dala čísla a řekla, že je využíván nebo byl využíván v cirka 2200 případech a že drtivá většina dlužných částek je rychle splacena. To znamená, má to svůj efekt, má to svůj význam, a pojďme pomoct i osobám, které jsou starší 18 roků věku, chtějí dál studovat, ale bohužel někdy se stává, že jejich biologický rodič je radši pošle, jak se říká, klopatě, než aby mu umožnil další vzdělání, protože nechce platit svou povinnou výživu nebo svou povinnou výživu na to dítě, a my možná některým dětem hned na jejich počátku poškozujeme nebo ničíme jejich profesní život, protože, jak sami asi víte, studium na vysoké škole přijde rodinu cirka na 5
7 tisíc korun měsíčně a ne každá rodina si to může dovolit. Takže jestliže máme v občanském zákoníku, že výživné se platí do té doby, dokud dítě studuje, a to třeba do těch 26 let věku, tak dejme tu samou možnost, aby v případě toho, kdo si tu vyživovací povinnost neplní, mu mohl být pozastaveno řidičské oprávnění. A efektivita podle exekutorské komory tady je. Takže děkuji, že propustíte tento jednoduchý pozměňovací návrh do druhého čtení a ty nedostatky, které tam jsou, které mě vytýkala vláda, že napravíme, včetně toho, že změníme datum účinnosti, kdy jsem se mylně domníval v roce 2014, že by to mohlo platit od 1.1.2015. Děkuji za pozornost i za vaši podporu. Děkuji, pane poslanče. Prosím zpravodaje.